Ahoj. Ahoj. Casio se stal v posledních letech jedním z nejoblíbenějších a nejpopulárnějších modelů. Byl doslova splněným snem pro všechny, kdo hledají džišokovskou odolnost, ale zároveň trošku menší a především tenčí hodinky. GA2100 totiž nabízí obojí. Když tedy Casio po dvou letech vydalo dámskou verzi, byli jsme zvědavé, co všechno na ní změnilo. Pojďme se tedy na nové dámské džišoky podívat. Připomeňme, že svou přezdívku získali GA2100 podle slavného modelu Royal Oak od značky Audemars Piguet. Dámská menší verze tak logicky získala přezdívku Mini Casio Oak. Na rovinu ale uveďme, že zas tak mini vlastně nejsou. Průměr hodinek je 42,8 mm, no a pro dámské hodinky to není zrovna malé číslo. Od pánské předlohy se zmenšily o necelé 3 mm. Podstatnější ale je, že se váha snížila o celých 10 gramů. Je to opravdu podstatné, protože na ruce prakticky neucítíte. Navíc získali i pověstnou tenkost Casio Oaku. Takže jsem při nošení neměla pocit, že mám G-Shocky, ale svoje oblíbené F91. Přeci jen se ale jedná o plnohodnotné G-Shocky. Nechybí odolnost proti nárazu ani vodě odolnost 200 metrů. Jak pánská, tak dámské verze mají navíc stejný modul, takže nabízí naprosto totožné funkce. Za mě jsou nejpraktičtější asi budíky a taky stopky. V hodinkách ale najdeme také odpočet, světový čas a automatický kalendář. No a vyzdvihnout musíme také osvětlení. Hodinky mají na ručkách luminescenci, ale to hlavní nabízí dvě LED diody. První můžete vidět mezi 4 a 5, ta druhá pak podsvětluje displej. Kvalitní osvětlení je tedy obrovské plus, které, jak mnozí z vás jistě potvrdí, není u G-Shocku zrovna samozřejmé. Příjemným detailem je také postupné zhasínání LED diody. Co naopak bohužel chybí, je automatické osvětlení. Casio u dámské verze nechalo prakticky totožný design, což je jedině dobře. Právě díky němu se GA2100 staly tolik populární. Více se o nich můžete dozvědět v podrobnějším článku a odkaz vám necháme zase pod videem. Hranatá luneta, pro kterou si hodinky vysloužily svoji přezdívku, má totiž ve skutečnosti odkazovat na původní hranaté G-Shocky. Právě tento tvar je totiž údajně nejlepší, co se odolnosti vůči nárazům týče. Co se trochu změnilo, je materiál indexu. Ty jsou u dámských hodinek ocelové a tvoří tak velmi blištivý prvek. Naopak spona je plastová. Na druhou stranu to krásně splývá s barvou řemínku a hodinky se opravdu velmi pohodlně zapínají. Když si nakousla to zapínání, musíme Casio trošku vyčíst, že řemínek je sice trošičku designově čistší, ale mohli je o něco zkrátit, aby neodstával. To je pravda, s tímto problémem bude v podstatě bojovat každý, kdo má podobně tenkou ruku, jako my tady s Eliškou. U pánské verze jsem to ještě dokázala pochopit, ale proč jej neskrátili alespoň o kousek u té dámské, to mi hlava nebere. Jinak jsou to ale povedené hodinky, které na ruce sedí opravdu skvěle. Navíc se nabízí ve 4 barevných variantách, no a jak známe Casio, další budou následovat. Tak, to bylo krátké představení Mini Casio. Pokud jsme na něco zapomněli, klidně se nás doptejte dole v komentářích a podrobnější recenzi také najdete dole v popisku. Samozřejmě budeme taky rádi za jakoukoliv formu podpory, ať už ve formě lajku či sdílení. No a nezapomeňte, ten správný čas je teď. Tak ahoj. Ahoj.